Ahoj, já se jmenuji Lucky Luke a vítám vás u dalšího videa na hru Open Rails. Dneska se projedeme parní lokomotivou, řekneme si něco o dynamickém nákladu a také se trošičku projedeme vlastně v režimu ručník výhybek, ale potom si řekneme až za chvilku a samozřejmě v průběhu jízdy, protože teďka se nacházíme na mapě vlečka, která je upravená do Open Rails, kde vlastně funguje dynamický náklad, to znamená, že vlastně můžeme tyto vagóny naložit nějakou komoditou a zase někde vyložit na určitých místech. Takže my teďka se nacházíme ve stanici Zlenice, kde teďka naložíme dřevo a pojedeme do Pikova, kde to dřevo na pile vyložíme. No, vlastně tato mapa je zasazená do období první republiky, takže i když vlastně my máme lokomotivu 213-902, která byla vyrobena v roce 1947, tak časově to úplně nesouhlasí, tak si myslím, že to nevadí, protože tady ta lokomotiva si myslím, že se tady na tu jízdu hodí. Vlastně byla vyrobena v 19 kusech a vyráběla se, nebo tato lokomotiva se vyráběla v letech 1947 až 1955. Takže to jenom takhle pro informaci, že teda samozřejmě jakoby to úplně nesedí v období, ale to je asi celkem jedno. No a před náma je teďka lokomotiva 313-2 s osobním, co by osobní vlak, který vlastně bude výjíždět za nějakých pár vteřin. Ale ještě si stihneme tady naložit první vagón, takže teďka vlastně jsme tady na nakládce dřeva. A když budeme mačkat T, tak vidíte, že se nám tady nakládá vagón. Musíme to teda držet, nejde to jenom zmáčknout. Tak, teďka vlastně to tady už to máme naložený. A za chvíli teda naložíme ještě další dva náklady, protože teďka už tady odjíždí vlastně osobní vlak, který pokračuje do Zabakova, což je tady vlastně největší stanice. Tady na té mapě menší. Tak se ještě počkáme, podíváme se, jak projedeme a pak samozřejmě budeme pokračovat ještě v nakládání ještě z bílých vagónů. Tak já si myslím, že už pomalu zase se můžeme soustředit už na naší jízdu, na náš traťový výkon. Tak teďka pojedeme trošičku dozadu, pojedeme lehce a vlastně teďka naložíme první vagón. Takže lehce pojedeme dozadu, nebudeme to úplně přehánět. Tak, takže by to mělo asi být v pořádku. Tak, teď už jsme zastavili. A nakládá se tady první vagón, takže už máme naložený dva vagóny dřevem. Zase jsem samozřejmě mačkal T. Teď už pojedeme zase dopředu. A naložíme ještě vlastně poslední ještě vagón. Tak ještě trošičku. Tak trošičku zrychlíme. Tady vlastně se to dá naložit, i když pojedete pomalu, nevím, kde je ten, jakoby ten rychlostní limit. Ale jako když tady jedu kolem 1 km za hodinu nebo takhle, tak se to většinou dá nějakým způsobem ještě to tak nějak se to dá naložit, takže to si za chvilku možná ukážeme, jestli to teda se vejdu do té rychlosti. Já samozřejmě nevím, kde je nějaká maximální rychlost, kde se to ještě jakoby dá, kde už ne. Tak ještě trošičku musím popojet. Tak už to jde, vidíte, jde to i za mírný jízdy. Takže to ještě naložíme úplně dobře, máme tady 100% náklad už naložený, takže teďka už vlastně přidáme výkon a pojedeme, jak se říká, plnou parou, když v našem případě je to 35 km za hodinu maximálně, protože to je maximální rychlost této lokomotivy. Tak dáme tady tlumený, no jak jsem říkal, teďka vlastně se nacházíme ve stanici Zlenice. A budeme vlastně odbočovat na vedlejší větev vlastně tady té mapy, kde vlastně je taková vedlejší trať do Pikova. Jinak vlastně tady je, na tady té hlavní trati jsou vlastně tři zastanice, což je vlastně Jirkov, tady Zlenice a pak je Zabakov. A co se týče dynamického nákladu, tak samozřejmě tady fungují jiné komodity, tady třeba například před náma teďka je tady dobytek, takže tady můžete předvážet i dobytek, je tady pošta, je tady tuším uhlí, štěrk a nevím, ještě možná tam je tuším nafta, pivo, tam tuším ještě taky je, takže samozřejmě se tady můžete, jak se říká, vyřádit a můžete tady samozřejmě nakládat hromadu věcí a různě převážet a tak dále. Ale myslím si, že pro tady to, pro názornou ukázku bude stačit, když vlastně tady naložíme dřevo ve Zlenicích a pojedeme do Pikova do Pily, kde prostě to dřevo vyložíme.
trošičku ještě můžeme přidat na rychlost 35 km za hodinu. A můžeme si podívat ještě na naší soupravu a pak teda vidíte teďka na traťovém monitoru, že před náma máme volno, tak nebudu překračovat rychlost. Tak vlastně potom, co tak jsem říkal, že nebudeme překračovat rychlost. Vlastně potom, co de facto tady projedeme to navěstidlo volno, tak pak si dám ten režim ruční feedback, protože pokud jsem to zkoušel předtím, tak jsem tam měl stůj, takže ono by to asi šlo, kdybych nějak přehodil výhybky, ale nebudem to tady nějak teďka hrotit, prostě až projedeme tady to navěstidlo volno, tak prostě pak si tady dáme ten režim ruční přehazování výhybek. Jak vlastně s touto lokomotivou se pokud tím se můžete stále setkat jakoby, jako historické vozidlo, takže se občas účastní nějakých akcí. Takže se s ním můžete i projet. Jinak co se týče videa, tak bohužel teďka nebylo nějakou zase dobu asi, ale protože byla trochu více práce a to si myslím, že snad není takový problém. Takže to video prostě, jak jsem říkal, bude tak, jak to vyjde. Jenom takhle pro informaci. Ještě trošičku, no asi myslím, že se držíme na té rychlosti, který máme, takže to je v pohodě. Ještě si tady dáme tady tento pohled, doufám, že najdu trošku lepší, no tady už je trochu lepší, že tady až tak tolik nepřekáží to křoví. Co jsem ještě zapomněl zmínit, tak vlastně vagóny, tady ty, které podporují dynamický náklad, tak jsou vlastně součástí mapy, takže jsou ty vagóny přiložené i k mapě. Jo, protože samozřejmě ne všechny vagóny to podporují, tady tu dynamickou nákladku, takže to je jenom takhle pro info. No, samozřejmě to podporují třeba i nějaký další vagóny, ale asi to úplně všechny tady tu funkci nemají, ale ty, co samozřejmě jsou přiložený, tak v první řadě teda odpovídají dobově, to je jedna věc, a za druhý teda samozřejmě tam funguje logicky teda ten dynamický náklad. No a samozřejmě i další vlastně vozy, co jsem použil, zase budete mít v popisku videa, ať už teda samozřejmě mapu, kde to můžete stáhnout a tak dále. No a my se pomalu jistě už budeme teda blížit do Pikova, takže já si teď dám klávesové 8 vyhybky a pak, jak jsem říkal, jak projedeme vlastně tady navěstidlo volno, tak potom vlastně si dáme tady vlastně už to ruční přihazování vyhybek. Teďka ještě budou takový trošičku táborníci, na ně se taky můžeme za chvíli podívat. Nebo aspoň doufám, že to jsou táborníci teda, že to taky myšleno. No a za chvíli taky budeme pomalu vybírat výkon, aby jsme samozřejmě mohli tak nějak v klidu přihazovat ty výhybky a ten náklad doručit tam, kam máme. Tady vidíte, že už před náma se už objevuje už stanice, takže snížíme výkon. Ještě se tady podíváme na táborníky. No a pomalu teda se přesuneme do lokomotivy. Trošičku radši ještě zbrzdíme malinko, aby jsme to úplně, aby jsme pak stihli v pohodě přihazovat ty vyhybky. Tak za chvíli si teda dáme Ctrl M, nebo teďka Alt M to tuším je, když dáme. Tak Ctrl M, to znamená, že jsme teďka vlastně ručně přihazujeme, že jsme to přehodili do ručního režimu. Takže teďka vlastně tady musíme dát přehodit vyhybku, už se tak stalo, bylo to tady možná i vidět. No teďka když tady vidíte, tak to tady je vidět, se ta vyhybka přehodila. Já už tady dám tady tenhle ten pohled. Teďka vlastně když to tady stopnu, tak tady vlastně vidíte, že kde mám tady kurzor myši, jestli ty vidět, tak tady vlastně budeme to dřevo vykládat, takže tady budeme muset trošičku lehce posunovat. Přehodíme výhybku, aby jsme se dostali na tu správnou kolej. Ještě lehce přidáme výkon a už teďka tady spíš se budu koukat z toho vnějšího pohledu, aby jsme samozřejmě dobře tak nějak, tak už jsme za výhybkama, takže už můžeme zbrzdit. Takže zbrzdíme. No a dáme tam samozřejmě jakoby zpětný chod, aby jsme mohli jet na zpátek. Tak, teďka ještě teda
Tak výhybky, teďka nevím, jestli snad by měl být, ne, snad by to měl být už dobrý. Rovně to je nastavený, tak snad to bude v pořádku, snad nebudu muset dělat takzvaný reparát. Tady ještě, když se podíváte, tak tady ten vůz, to je, jak tady mám kurzor, to je tuším pošta, takže vlastně, jak se říkal, můžete tady vlastně i převážet poštu. A co jsem ještě vlastně zapomněl zmínit, tak vlastně toto funguje nejenom pro nakládání a vykládání nákladů, no tak to jsem samozřejmě zase, tak musím ještě jednou, tak to střihnu. Tak, máme tady reparát, teď už jsem to doufám všechno přinastavil a tak dále, jak už to má být. Tady to takhle musím, jo, tady už to mám dobře nastavený, protože jo, to by to mělo být dobrý snad, takže reparát už snad vyjde a už konečně teda dojedeme do, ne, do pily, kde vyložíme dřevo, aspoň tedy doufám. Jo, dobrý, už to vypadá, že jedeme tím správným směrem tentokrát, tak je to dobrý. Takže trošičku zbrzdíme. Vidíte, že to máme ještě přes 60 metrů, že když tady mačnete tečko, tak vám to tady ukáže ještě, jak ještě máte tady jet. Ještě 39 metrů, takže pomalinku budeme brzdit. Ještě 20 metrů. Ještě trošičku popojedeme, ale už by to za chvilku teda mělo stačit snad. Kousíček. Tak teď už zabrzdíme a teď už by se měly začínat vykládat vagóny. Tak se ještě na to podíváme. Příprava k vyložení, takže za chvíli by to mělo vyložit. Tak už se vykládá jeden vagón. Takže teďka vlastně musíme to zase trošičku zase ještě dozadu. A ještě samozřejmě vyložíme ještě ostatní vagóny. Tak, jestli to bude stačit. Tak, už se připravuje k vyložení, takže chvilku ještě počkáme. Tak, takže druhý vagón se vykládá. No a ještě pojedeme teda ještě jednou dozadu, samozřejmě vyložíme ještě poslední vagón. Tak, už by to snad mohlo stačit, tak brzdíme zase, aby jsme to nepřejeli. Tak ještě ne, ještě to nestačí, ještě musíme trošku dozadu. Tak už teďka by to mělo i dobrý. By se měly být v tom správným rozmezí, takže dáme nějak ještě ne. Ještě musíme dozadu trošku. Tak už se nám bude vykládat poslední vagón. Takže ještě chvilku ještě počkáme, tak až se nám vyloží. No a teď už si dáme tady lokomotivu a to byla teda taková ukázka de facto teda použití výhybek, ručního přehození výhybek, když teda se mi taky jakoby bez nějakého trošičku karambolu se to taky neobešlo, nicméně se to zadařilo. Takže samozřejmě, jak říkám, je tady i dynamický náklad, jak jsem si ukazovali, takže samozřejmě se můžete projíždět po tady mapě dle libosti, nakládat a vykládat, samozřejmě s příslušnýma vagónama. S příslušnými vagóny samozřejmě, no ale to už pro tohle to video bude všechno, doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, budu rád za like, komentář, případně odběr a vám, že se uvidíme někdy příště. Tak se mějte, ahoj.